Hraní plus. Největší koaliční roztržka stále úplně nekončí. Ministr vnitra Milan Chovanec ČSSD i přes protesty hnutí ANO podepsal reorganizaci policie. Chce ji ale o měsíc odložit a zapracovat do koncepce připomínky státních zástupců. Hnutí ANO to ale nestačí a zvažovalo vypovězení koaliční smlouvy. Nakonec se ale předsednictvo hnutí večer dohodlo, že mandát dokončí. Chce ale restart koalice. Jak by taková nová startovní čára měla vypadat a může současná sestava ještě vůbec normálně dál fungovat? Zeptáme se. Naším hostem je vicepremiér a předseda lidovců Pavel Bělobrádek. Dobrý den. Dobrý den. A za hnutí ANO je na druhé lince europoslanec Pavel Telička. Dobrý den. Dobré ráno. Pane vicepremiére, jsou lidovci ochotni k nějakému přepisování koaliční smlouvy, aby tam byl nějaký mechanismus, co se stane, když jedna ze stran tedy poruší koaliční smlouvu? Podívejte se, k porušování koaliční smlouvy docházelo už celou řadu měsíců a vždycky koaliční smlouva je přece jenom spíše deklaratorní nějaký dokument, který především závisí na tom, jestli nechtějí tuto víceméně gentlemanskou dohodu dodržovat nebo ne, nějaké vymáhání nebo sankce, to je prostě velmi složité, to je možné u zákona. A u takovéto dohody, která víceméně je skutečně deklaratorní a hovoří o dobré vůli, o nějakých pravidlech, tak tam buď je chceme dodržovat nebo ne, a buď chceme se k sobě chovat slušně a korektně, nebo se tak nechováme. Pane europoslanče, nemělo by to tedy být o nějaké dobré vůli, spíše než o tom tu koaliční smlouvu ještě doplňovat, přepisovat a podobně? Paní redaktorka, já se omlouvám, ale já ani nejsem v Praze a dost těžko, sobě nečlen, ano, můžu hovořit o tom, jestli má být koaliční smlouva přepisována či nikoliv. Já, když voláte mě, tak mohu hodnotit tu současnou situaci, mohu na ní říct svůj názor, mohu říct si možná se představit, jak dál. Ale aktuální vývoj té současné situace je, že hnutí ANO chce změnu koaliční smlouvy. No ano, ale potom musíte, se na mě, já vám můžu říct si možná, že 620 let po listopadu, když vidím takové fungování, takové zásahy do policie, do jejich fungování, takovou nedůvěru v policii ze strany ministra vnitra, to znamená přípravu reorganizace bez jakékoliv analýzy, bez rozboru, bez důvodnění, napadání ve smyslu, že aby to nebyla divize Agrofertu a podobně, pak musím ale přijít s informacemi a říct si, co, že mám k dispozici, když se takto vyjadřuji. To mohu komentovat, ale pokud chcete komentovat koaliční smlouvu, tak musíte samozřejmě se spojit s kolegy z vedení ANO a nikoliv s člověkem, který je nečlen ANO a je zahraničním politickým mluvčím. Pane europoslanče, ale jaké informace má tedy šéf hnutí ANO Andrej Babiš, když včera na té tiskové konferenci mluvil o tom, že ministr vnitra Milan Chovanec z ČSSD pošlapal důvěru v policii, že jedině protikorupční útvar pana Šlachty byl skutečně tady schopen vyšetřovat nějaké velké kauzy. Kde on bere tyto informace, že jenom protikorupční policie tady bojovala proti korupci? Tak znovu, vy se ptáte na Andreje Babiše, já nejsem Andrej Babiš ani jeho mluvčí, ale když se zeptáte mě... A vy se nezajímáte o tu situaci v koalici? Já jsem několik tisíc kilometrů od Prahy, samozřejmě se zajímám, ale ta situace má takový vývoj, že tyto podrobnosti vám asi nemohu říct. Mohu vám říct i svůj názor a znovu. Já ani nemusím být Andrejem Babišem, abych se mohl vyjádřit ve smyslu, že pokud se nedostanou na veřejnost při evidentní koaliční roztržce sebemenší informace o tom, jak vypadá analýza fungování, proč vůbec má dojít k reorganizaci, proč se mají spojovat útvary, proč nerespektují názor téměř 300 detektivů, proč nenaslouchám státním zástupcům a opravdu to vyhrotím do roviny, že jasně dávám najevo, že nedůvěřuju policii, nedůvěřuju prostě stovkám lidí, tak k tomu se mohou vyjádřit, ale pokud se ptáte na Andreje Babiše, tak je třeba hovorit s nima nebo s mluvčím. My jsme samozřejmě další členy hnutí ANO oslovili, bohužel si ale na vysílání Českého rozhlasu Plus neudělali čas, to tedy jenom pro doplnění. Pane vicepremiére, jak vy se díváte na tu situaci, kdy hnutí ANO ještě včera tvrdilo, že tedy zřejmě vypoví koaliční smlouvu, ale že to neznamená odchod z koalice, pak tedy nakonec řeklo, že nevypoví ani koaliční smlouvu. Ministr spravedlnosti Robert Pelikán nejdřív říkal, že rezignuje, pokud se podepíše reorganizace policie, pak řekl, že tedy včera zase rezignovat nehodlá. Vyznáte se v tom vy jako lidovci? Tak já jako předseda tradiční koaliční strany tomu moc nerozumím, je to velmi neobvyklé, je to určitá nová kultura, ale chápu, že se hrají roli určitě emoce a že v čase se i ta situace nějak vyvíjí, takže jsem velmi rád, že i hnutí ANO se rozhodlo si trochu odpočinout, do té doby, než se vrátí
pan premiér z Číny a do té doby doufám vychladnou hlavy a začne se jednat racionálně. Pane europoslanče, vidíte to stejně tak, že ta doba, než se vrátí premiér ze své návštěvy Číny, bude oddychový čas a že si tedy nějakým způsobem vyjasníte ta svá stanoviska? Určitě je to čas, který je třeba využít, nevím jestli oddechový, ale čas k reflexi a přípravě těchto jednání a myslím si, že po návratu pana premiéra, mimochodem je myslím nešťastný, že vůbec k podpisu došlo před touto cestou, ale pokud se tak stalo, tak po návratu pana premiéra by měla koalice zasednout a jednat o budoucnosti této vlády, protože já jako občana nebo jako politik, tak z této situace nemohu nebýt nervózní, občané zcela jistě také. A proto bych očekával zásadní jednání o budoucnosti vlády a o řešení situace, do které se tato vláda dostala. Takže s panem místopředsedou vlády v zásadě souhlasím. A jak vy osobně vidíte budoucnost koaliční vlády? Má podle vás ještě smysl? Já doufám, že má, ale nikoliv asi za situace, kdy slyšíme tak ostré výroky na adresu jednotlivých členů vlády, když vidíme, že se nám policie de facto rozhoupala, kde útvar je evidentně asi nefunkční, pokud odchází uznávaný velitel toho útvaru a stojí za ním několik stovek dalších policistů, kdy přichází nově jmenovaný možná dočasně velitel Komárek a řekne se, že jeho hlavním úkolem budou personální otázky, no tak to na mě opravdu nedělá vůbec dobrý dojem, takže pro mě je to stále velký otazník a vidím tady jako nutné jednat o budoucnosti této vlády a ta jednání ukážou, zda to je možné, za jakých podmínek, zda s určitými věcnými programovými změnami či cíly, anebo za určité odměny. A pane Teličko, vy jako hnutí, ano, pardon, že vám do toho skáču, jste důvěryhodný partner pro vaše koaliční partnery, když vy často měníte ta svá stanoviska a názory, víš, jak jsem to tady předestřela, nejdřív tedy vypovězení koaliční smlouvy, pak ne, pak restart, rezignace, nerezignace. Pojďte se, já znovu říkám, vy voláte někoho, který má přece jenom jiný statut než člen vlády. Ale za hnutí ANO jste zvolen europoslancem. No ale to jsou snad dvě různé věci. Já jsem europoslancem a nikoliv členem vlády a členem vedení, ale když si zeptáte na můj názor, tak pak samozřejmě bych řekl, že ze strany téměř všech vládních subjektů jsme tady viděli několik otoček a že to šťastný není. To samozřejmě je situace, o níž je třeba jednat a proto o tom hovořím, ale pokud chcete názor vedení ANO, členů vlády, tak opravdu já bych vám velmi rád pomohl, ale já nejsem tou osobou. Takže vám sděluji své názory jako zahraniční politický mluvčí, jako europoslanec, když se mě zeptáte na cokoliv, na dopady do zahraničí, na to, zda je to předmětem jednání nebo diskuze v Evropském parlamentu, to vám odpovím, ale ptáte se mi na otázky, na které je opravdu těžký z mé pozice odpovědět. To je tak, jako kdyby se ptala europoslanců za ČSSD nebo KDU ČSL. Pane vicepremiére, lidovci také v tom celém sporu několikrát změnili názory, jak důvěryhodným partnerem jste vy a také jak je to důvěryhodné pro samotné voliče, jak oni si v tom mají vyznat? To musím zásadně odmítnout. My celou dobu říkáme to samé. To se teda razantně ohrazuji. My jsme žádné názory nezměnili. My od začátku říkáme, že je to zákonná pravomoc ministra vnitra a policejního prezidenta. A to tak ale říkal jste včera, že situace je vážná a že jste vyzval tedy premiéra, také ministra vnitra, aby s tou reorganizací počkali, pak jste řekl, že to ale v kompetenci a že to zřejmě zvážili. To v žádném případě. Vy posouváte můj výrok a já se proti tomu zásadně ohrazuju. Já jsem pouze vyzval, aby zvážili. Jestli to odloží, oni to bez pochyby zvážili a pak se rozhodli a já zcela respektuju jejich zákonnou povinnost. A to říkám celou dobu. Prosím, neposouvejte moje výroky. Buďte tak znamená. To znamená, my celou dobu říkáme to samé. A zásadně se ohrazuju proti tomu, protože zvážení znamená odložení skutečně. Takže to vám stačilo, že tedy ministr vnitra počkal těch několik hodin po jednání? Já přece nemohu jít nad rámec ústavních principů. A celou dobu říkám to samé. A podle vás... Mohu já, paní redaktor, k tomu něco? To myslím, že celkem zásadní otázka. Já tady s panem místopředsedou vlády bych si dovolil nesouhlasit, protože já chápu, že to je ve věcné kompetenci ministra vnitra, ale vláda je pro mě kolektivním orgánem
a kde samozřejmě jednotliví členové vlády nesou i určitou kolektivní zodpovědnost. Takže tady nelze říci, že to je čistě v rukou ministra vnitra a že on jako jediný za to nese politickou zodpovědnost. V této situaci tomu už tak není. Tady je kolektivní orgán, který nese kolektivní zodpovědnost a já si myslím, že koaliční partneři by měli vyvinout na ministra vnitra určitý tlak, aby se ukázaly některé karty a ty karty evidentně nevidíme, respektive do nich ani nevidí. A pane europoslanče, to, že tedy ministr vnitra nakonec tu reorganizaci o měsíc odložil a také tam chce zapracovat ty připomínky státních zástupců, to není dostatečný kompromis, nemělo by třeba hnutí ANO počkat, jak ta reorganizace proběhne a pak teprve třeba žádat demisi ministra vnitra, po případě přijít s nějakou kritikou? Podívejte se, jako každý správný manažer, a podle mého názoru je jedno, jestli jste manažerem v soukromém sektoru, nebo jste ministrem. Ministr je taky manažer, policejní prezident taky manažer. Vy přece nepřistoupíte k reorganizaci, neuděláte reorganizaci vašeho rozhlasu, nespustíte ji a potom, když bude špatná, tak to někomu odlučíte o hlavu a řeknete, že chcete jeho demisi. To znamená, za prvé, tady měl být jednoznačně prokazatelný rozbor, který měl ukázat, že reorganizace povede k těmto 3, 5, 7 cílům, že se zefektivní to a to, že dojde k nějakým úsporám, a že se odstraní třeba v některé prvky, kde je tento útvar nebo tyto útvary jsou neefektivní. V ten moment mám proto analýzu, rozbor, zároveň nastíním scénář dalšího vývoje, zargumentuji ho, zmapuju dopady, případně předložím několik alternativ a potom to projednám se všemi zainteresovanými, to znamená včetně těch policejních útvarů, kterých se to týká, nebo aspoň zvedení v nějaké fázi. To se evidentně taky nestalo, nebo ne příliš dobře, protože každý říká něco jiného. Vyslechnu si názory státních zástupců, případně pokud je to zásadnější reorganizace a mohu předvídat, že vyvolá nějakou roztržku ve vládě, tak to přece jenom i nad rámec nezbytného nebo povinného projednám v rámci třeba několika ministrů, kterých se to může týkat, minimálně třeba s ministrem spravedlnosti. Ano, tak necháme ještě reagovat pana vicepremiéra. Pane vicepremiére, vy máte důvěru v tu reorganizaci, kterou provádí ministerstvo vnitra, necháte to teď na jeho rezortu a také na policejním prezidentovi Tomáši Tuhém a počkáte? Tak zaprvé my k tomu máme pořád málo informací a žádný dokument jsme neviděli. To je první věc. A neviděli oni státní zástupci. A proto také se důrazně o to zajímáme, protože v takovém případě máme jenom velmi kuse informace o tom, jak bude vypadat jakýsi pavouk, ale nevíme žádné podrobnosti. A to je přesně styl připomínek státních zástupců. Takže to, co v druhé části předcházející odpovědi řekl pan europoslanec, s tím já naprosto souhlasím. Druhá věc je, a také podstatná, že kolektivní orgán samozřejmě pokud o něčem rozhodne, tak za to nese zodpovědnost a samozřejmě my neseme politickou spoluzodpovědnost i za rozhodnutí pana ministra Chovance, nicméně nemůžeme tomu nějak zabránit, pokud on se rozhodne tak, jak se rozhodl, protože je toho zákonné právo. Rozhodně však my hodláme jako KDU-ČSL jak na parlamentní půdě, tak na vládní půdě, tak v diskuzi se státními zástupci velmi zásadním způsobem kontrolovat, jestli to, co nám bylo slíbeno a to, co bylo deklarováno, tak jestli skutečně je plněno. A velmi podstatné je, že na druhé straně politická ingerence do policie je také věc, která je nepřípustná. Takže my tady jsme v situaci, kdy na jedné straně respektujeme autonomní rozhodnutí policie, ale na druhou stranu spolu podepisuje ho člen vlády a ten jistě by měl jednoznačně deklarovat, že to, co činí v souladu s vládou a to se nestalo. Takže my jsme teďka ve velmi složité situaci, ale stalo se a my teď musíme zajistit především to, aby policie činila to, co činit má a nebyla zničena nebo porušena ta její nezávislost a výkon, který my chceme od ní, to znamená stíhání těch nejtěžších kriminálních činů. Říká vicepremiéra předseda lidovců Pavel Bělobrádek, který byl naším hostem. Děkuji, naslyšenou. Naschledanou. A děkuji také Pavlu Teličkovi, europoslanci zvolenému za hnutí ANO. Díky, naslyšenou. Ano, děkuji a děkuji za